Městská část Pražské předměstí Sever je částí situovanou v samotném jádru města. Kdysi tato část bývala samostatnou obcí s obecním úřadem, pak dokonce městem. Součástí současného města Hradce Králové se stala 1. dubna 1942. Teď se nacházíme na Pražském předměstí severní části, která je oddělena Purkyňovou ulicí. Máme zhruba přes těch 10 000 spoluobčanů. Pak je to Střeleckou, Labem a Železnicí odděleno, takže tohle je zhruba ta naše městská část. Pražské předměstí Sever patří mezi části Hradce Králové, které za poslední desítky let prošly výraznou změnou. Realizováno tady bylo několik velkých projektů. Když to vezmu, tak za těch posledních zhruba 20 let se tady udělalo spoustu věcí. Jo. Pražské předměstí, to už je z názvu dáno, je vlastně vstup do Hradce Králové. To znamená, je tady vlakové nádraží a autobusový terminál. To znamená, je tady nový autobusový terminál, upravené náměstí před vlakovým nádražím a sedíme tady kousek od dominanty Pražského předměstí a to je kruhová křižovatka u Koruny. Jo, a samozřejmě, já když jsem nastoupil do komise, tak došlo k opravě náměstí 28. října. Takže těch investic je tady hodně. Nutno si taky uvědomit, že tady je pěší zóna. Jo, to znamená, jsme vchod do Hradce Králové. Takže musí být ta pěší zóna pěkná, aby to nedělalo tady ostrou městu. I v této části funguje komise místní samosprávy, která je poradním a iniciativním orgánem Rady města Hradce Králové. Mezi její priority patří práce s občany. My už několik let děláme sousedské setkání tady právě v Sukových sadech a tento měsíc se tady sejdeme 17. září. Jo, budeme mít. Jinak potom ještě spolupracujeme se spolkem Sousedé, ty mají na starosti komunitní zahradu, v parku na Střelnici mají zahrádky a tam dělají pravidelné sousedské setkání a to je naše spolupráce tady s tím spolkem. A pak samozřejmě ještě dvě věci máme, jako co se týká toho společenského života, to je spolupráce tady se základní školou, kde je to Den dětí a mikulášské slavnosti. Takže to jsou asi takové ty věci, kterým se chceme věnovat v dalších letech. Kromě práce s občany se komise zaměřuje i na běžnou údržbu dané části města. Velkou radost má KMSK i z toho, že se jí v minulosti povedlo prosadit opravu Sukových sadů s vybudováním dětského hřiště, které je hojně navštěvované.